Takže zdravím lidi, vítám vás tady u dalšího videa. V dnešním videu si zahrajeme Road to Simulator 2, protože to je prej nová. Prostě viděl jsem to na YouTube, že to je. Takže uděláme si tady rychlej tutoriál nějaký. Tak, tady si gemy v upgradech, jo. Tady, jo, tam si kupujeme komponenty. Proto tady je Nokia za 50 000. Co dobrý. Tady jsou bigger apartmany, jo, takže větší baráky, kterých budeme asi točit. Takže já tady jsem v tom Green Start asi, co? Takže tohle je můj baráček, jo. Já jsem hrál jedničku, to vím. Takže build menu, asi bychom si měli postavit nějaký ten počítač asi, co? Start making videos. Jo, aby moje hunger, energie a nálada byla na tom, takže se mám vyspinkat. No, tady prostě chrápu. Tamhle venku chodí lidi. Máte tu něco? Ono to je zdarma, tak si koupíme vodu. A mood, tak se mám zahrát videohry prej. OK. Takže tohle už máme na 100. Takže čím výš jsou, tím lepší videa budeš mít, takže je zkus udržovat plné. Tak teď můžeš začít dělat videa. Sit down your desk. Si tady sedem. Dress to impress, OK. Kolik toho tady je? Fish! A je tady i ten Pet Simulator. Tak si zahrajeme Dress to Impress. Tady budeme takhle mačkat tlačítka, aby jsme v podstatě měli lepší videjko. Tak, right on. Tak schválně. Ježiš, co to je? Click press to anywhere to edit. Třeba tohleto. Tam třeba tohle a efekty. Blur. Ježišmarja, to je složitý. Tady něco dáme prostě. Si myslím, slide, tohle, tak. A já si myslím, že dobrý takhle asi. Tak, schválně, 110%, editing 1%. Jo, superový, upload a publish. Takže tady se nám to uploadne, jak vidíte. A už by to tady mělo, no, tady by měly přibývat právě, takže už mám kolik odběratelů? 100, 200. Tak, it's live, great job you. Tak, udělal jsem své první video a mám se upgradenout equipment. A já si tady zvýším takhle trošku hlasitost, pardon. Tak, už jsem si to musel zvýšit, protože asi něco, jo, takže shiftem, sprintem, jako v každé hře bych řekl. Skáčeme mezerníkem. Tak, jdeme si tady koupit do hardware storeu, nebo shopu, jdeme si tady koupit nějaký nový materiál. Za $16. Lepší počítač. Kupujeme. Tak, teď, jo, desk automatically, more stars, jo. Čím víc hvězdiček mají, tím víc tady budou vlastně lepší. Tak, teď si běž otevřít čestku a běž pryč z toho shopu, takže jdeme pryč. A jdeme si tady k upgradeům. A tady jsou pro nějaký čestky, tak tady, jo. To je ono. Free wooden chest. Takže tuto. A máme si asi koupit, co? OK, next. Tak schválně, co z toho padne? Jukebox, nějaký rarekový. Nevím, asi to nikdy nevyužiju, ale tak. No, co jsem dostal? Jukebox, ten bude někde tady dole, ne? Let's place down, tady build. Tak, jdeme do apartmánu. Ta dvojka je jakože dost propracovaná. Mood, jukebox. Tady to R-kem se rotátorem. Tak, a teď můžeš se podívat na tvůj jukebox a tady ti dává lepší tady, jak to tady vypadá. Takže všechno, co znáš, tak teď si už můžeš youtuberat 100 gemů jako reward, takže kde máme gemísky? To má zrovna milím. Nějaký Čech tady asi. Tak, děkuju. Jo. Ještě nemám ani 100k. Kolik mám já? Jo, tady mám 200, tak to je nic. Takže jdeme se podívat ven, jak tady vypadá ta mapa vlastně. Ne, do baráčku, ne. Hele, tady nějaký vejce. Panzer Kingu. Co tu děláš? Tebe jsem tady nečekal, že tě tady potkám. No, zdravím.
Takže tady si vezmeme vejce. Protože to jsem tady teďka našel. A jdeme se podívat, co tady vlastně máme všechno. Takže tady máme boardy. Hoverboardy, to bychom si mohli nějak koupit, protože podle, jak jsem viděl podle Panzer Kinga, tak on nějaký měl, že jo. Tak já bych mohl mít taky, on tady leze za mnou. Nevím, co potřebuješ Panzer Kingu, ale takže, tady aut a hoverboard. Aha. Ne, mi ho nedali, hej. Jo, takhle. No to nemám gemísky. Takže, budeme si domů. Nazdar Panzer King. Chceš mi něco ukázat? Kde bydlíš ty? Ty bydlíš tady, u toho Snitche, jo. To je tvůj barák? Jo, tady takhle vizit. Jo. Dobrý. Dvojpostel, nějaký dobrý setup, decentní. Tak, jdeme se koukat na televizi, ne spolu. Nejdeš se koukat na YouTubeko? Tak jdeme. No, nic to zrovna nedávaj. Takže smůla bych řekl. Co tady máš třeba v lednici, abych si něco dal takzvaně. Co když se vyspím tvý postel, bude ti to vadit? Jo, můžu tady spát, tak já se tady o tebe odpočinu. Děkuju. Když si dělat video, tak já si jdu taky dělat video. Jdeme se vrátit k našemu baráčku. Už jsme doma. A měl bych asi udělat další nějaký videa. Takže tady si takhle uděláme zase hru. Natočíme tady zase Dress to Impress. Že jo. Ty všechny písmenka odtlačítkujeme, nebo jak to mám říct. Takže hop, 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 dobrý. Great job. Video MP3. Tohle. Takže ono to je asi jedno. Takže tohle audio 3, tak. MP3, tady nějaký MP3 a dáme tam blur. Tohle. Ono to je vlastně asi jedno. Editing, jak jako editing 1%, já to nechápu. Status bar are full. Nevím, já to nechápu prostě, musel bych se podívat na nějaký backpack, mám něco Wi-Fi box. OK. Tak tu mám Wi-Fi box. Shop, co tady v shopu, něco? Zdarma? Asi ne. Už nám tady roste videa. Kdyby nám videa roste takhle v realitě, byl bych moc rád. Takže kdybyste dali odběr za prostě tady to, tak bych byl rád. Aby jsem tady měl třeba do konce roku, třeba tolik odběratelů, to by bylo super. Aby jsem si potom třeba mohl vydělávat a tím pádem to. Takže jdeme se tady natočit další videjka. Takže jste tady takhle to, já se tady nebudu s tím trápit, to zedituju a uploadnu. No, jak vidíte, tak už to máme uploadované, tady zrovna uploadujeme. Takže se tady vyspinkáme. No, ale hele, trošku to jako vybuchlo takzvaně. Viral video, tady dole vidíte batch. Takže jdeme si tady zahrát na automatu, abych měl to. A šel bych se tady nahamat. A šel bych teoreticky možná si něco víc koupit. A tím pádem, nazdar, jsem si joinu k Panzer Kingu, že bych chtěl něco koupit, abych měl lepší vybaveníčko, že jo. Aby ty videa šly natáčet líp. To máte, tady máte myšky, mám peníze dost, takže bych asi investoval do tajtí. Třeba keyboards, taky bych rovnou investoval. Nazdar Panzer Kingu. Už mi funguje mikrák, už je to v pohodě. Safe. Ty jsi skoupil tady novej, tady, mikrák u tohohle pána tady? Ne, tady jsem si koupil nový mikrák. Tady. Jo, tak to je skvělý. To je dobrý. To je pravda, mikrák bych si taky mohl koupit, takže mikrák si koupím. A půjdu si natáčet videjka nějaký. Kolik máš ty odběratelů? No. Já? Jenom 81 000. A já teďka, jestli chceš pozrieť do videa, protože ho teďka jdu zapnout. Co můžete podívat na Panzer Kingův ten pohled, na můj pohled. Takže asi tak. Jeho kanál máte samozřejmě v popise. Je tam označený, takže dneska překonáme hranici 100 000 odběratelů. Už můžu hrát Super League Soccer. Tady je nějaký Time Bubbles, OK. Jo, a víš vůbec, na jakou hru je tato parodie? Je to Super League? Jestli víš. Ne, neznám. Na Blue Rock Rivals to je. Taková kravinka. Taky známá. Nějaký anime, ne? Blue Lock. Jo. Zní to tak. Tak, perfekt. Takže jsem zjistil, že když uděláme tohle, jo, a víš, když se naklikáme, tak se nám udělá
prostě rychle editování, že? Edit 100%, takže to je dobrý. Já to dám normálně pod 3 sekundy, takže v pohodě. Já taky teďka za 2 to. Já jsem tam různě kombinoval ze začátku, potom jsem to jednou to prostě proklikal a je to. Jo, já jsem taky to na začátku dělal takhle blbě, že jsem se, že musíš vybírat. Tady si vždycky vezmeme vodu, protože to je zdarma, což je super, nemusím teda za jídlo, můžu si vždycky vzít vodu. Já utrácím. Celkem dobrý, jak tady jsou na tom naše komponenty. Monitor dobrý, myška dobrá, keyboard dobrý, no monitor není moc dobrý, ale to čo má být? Nevím, delete the comments, takže tady ty zničíme. Jo a to, co já tady chci říct, to, co se viděli u Sanderu, když mi nefungoval mikrák, že jsem tady popisoval tuto televizi, co tady mám, a je na ní šance 0,05 a padla mi jen tak a moje reakce byla jakože 100? Tak to musím vyflexit na videu. Jo a tady jsem se, jak jsem říkal, tak jsem tady nějak upravil ten svůj apartmán, vypadá hezky. Co říkáš na to, Xander, jsem to tady byl? Jo, je to tam dobrý, já jsem se tam vyspal to v posteli. Vím. Takže se projí. Já jsem tam nebyl 2 až 4 sekundy, to je super. A pak musíme oslavit, až já dostanu 100 000 odběratelů. Přesně, tady uděláme. On tady zrovna takový jeden Čech, já nebudu říkat jeho jméno, protože, no, sami jste viděli asi. Já bych chtěla taky být. Tak se podívej na video moje. Takže já tady chvilku pofarmím nějaký videa. Takže musel jsem za chvilku odskočit. A pan Serkej mi říkal, že už bude mít 100 000 odběratelů, takže jdeme to oslavit. Mám. Už máš? Už mám. Jo. Počkej, tak tady nějaké hezký místa, tady jednou vím. Tady se oslavujem. Jo. Tak tady oslavíme. Přesně. No, takže já se jdu teďka teleportnout do apartmánu. A šel bych se najít, protože ta voda. To je prostě Minecraft sound effect, já nevím. Proč? Je teďka to... Tato rozborovací animace, to si užiješ, až ji budeš mít. Vypadá hrozně hezky. Jo. Takže mám tady samý hejtry. Snad vy v komentářích hejte. A jo, tady to je teďka to, že máš button. Tady dole to teďka ukázalo. Jo, já teďka se snažím najít, kde to je. Takže tady si to naeditujeme. Já bych se podíval, co se tady dá jako koupit, ale nemám tady co nakoupit, takže... Já jdu Gamble. No. Protože to nejhorší, že jsou protože... Takže já se PC parts... Co to je? Tady jsou nějaký PC party. Okay. A tím, že se to protože jsem na vás hodnej, tak si tady dám jednu 500, tu nejlepší. Tak a BUM! Padla mi to nejhorší, děkujeme. Padla mi anténa. Takže. Já bych si šel vylepšit setup. Protože to je jako awful to, co tady mám. Takže bych si dal rovnou tohle za 800 monitor. Xanderu si? Aha. Mně padla luxusní sofa. Legendární item, další. Okay. A mají se jako docela rare. Zbytečný. Hodně rare. No oni jsou úplně tady ty věci jsou zbyteční, ale jako... Je to flex. Vypadá to dobře. Jdeme se vyspat, protože už je noc. A měli bychom si jít zahrát videohry, páč, potřebuju zase doplnit energii. Teda energii. Sofa? Já už mám 2 luxusní věci. To je úplně dobrý. Jo ne. To tam děláš z těch truhliček, nedostáváš ty ledničky třeba. Tak, můj počítač setup už vypadá dobře. Takže tady si takhle naeditujeme znova nějaký pár videa. Tady si další video pustneme. Tohle už je dobrý. No, tady si můžeme takhle koupit kravinky nějaký různý. Ten setup taky nevypadá hrozně, ale nějaká ta deska. Bych si tady, ne fridges. Setup desk, tady máme jen to basic, takže to nevím, kde se získává. Každopádně za chvilku bychom mohli dělat to Mystery 2. Takže si tady pár dofarmíme věcí. Pan Serging musel odejít, protože prostě má své věci, takže on odešel. Takže s ním se tady neuvidíme už. Takže tady to rychle seditujeme zase. No, dobrý. A vlastně tady jednoduchý. Takže už se blížíme celkem. Celkem ne, ale co tady máme dál? To je ještě něco dál.
To vypadá dobře. No, takový nic moc videjko, ale zase dostáváme za to gemísky a dostáváme za to ty penízky a za ty penízky tak si samozřejmě, že jo, můžeme koupit lepší vybavení. A za ty gemísky tak si můžeme koupit ty lepší vybavení, třeba tohleto, nebo ten jukebox, jak tady máme, nebo jak má pan Cerkin třeba tam v jeho baráčku věci. Takže půjdeme si koupit lepší vybavení. Tak bychom si měli vylepšit. Tak tady vidíme ty šipečky, co máme. Takže co máme? Tady jsou krysy. Tady jsou PCčka. Tady jsou keyboardy. Takže, co si koupíme za mik? Koupíme si asi lepší mikrofon. Tady asi lepší kameru. By vypadalo dobře. A tady třeba nějakou prostě PCR. Takže jdeme si domů, tady ty čestky asi na to. Jdeme si domů a jak pak vypadá náš setup? No, nevím, co se mi to stalo s počítačem, ale prostě se nějak zmenšil. Takže ještě můžeme dělat tohleto nebo tohleto. Tohle hraje víc lidí, takže jdeme dělat tohleto. Až tady je víc lidí, že jo? Takže by to asi mělo i větší úspěšnost, že jo? Takže to má svoji logiku. Takže si to tady zase nafarmíme. Tyjo, 99,9%, to nevím, jak jsem udělal. Každopádně by to mělo být virální, protože, že jo, to hraje 300 lidí zrovna. Takže snad to bude jako takový hit, jaký to tady je. Tady už se to doeditovalo. A takže tady ty vymažeme. No, celkem dobrý. Tady to má, že víc lidí, takže tady tohle z toho jdeme farmit. Můžeme si koupit nové věci, ale to nás zrovna nezajímá, protože musíme tady prostě farmit sběratele. A kdybyste chtěli příští díl, napište do komentářů. Přečtu se. Jsem rád, že píšete někteří komentáře. Třeba pod minulými videi nějakými. A to, takže moc děkuji za podporu. Děkuji, že mi lajkujete videa, protože vidím, že vás to baví, že prostě je to zajímavá tvorba, nebo že prostě mám pokračovat. Takže to jako moc děkuji. Na palec nahoru na vás. Na vás všechny. I ty, co nedáváte lajky. Prostě ty, co se osobně na mě koukáte. Prostě mě podporujete v mojí tvorbou, že mě rozšiřujete jakoby. Nebo jak to mám, můj kanál rozšiřujete. Takže moc děkuji. Já tady nebudu kecat, budu tady farmit. No a jak vidíte, už máme přes 10 000 odběratelů. Jsme desetině k YouTubeatnu. Takže, což je velmi super. Jsme si potom tady mohli třeba vyvěsit, nevím, na stěnu. A udělat to tady to. Takže já se tady s vámi loučím s tímhle setupem. Napište fakt do komentářů, kdybyste chtěli další díl, stejně jako ho udělám. Takže já to nebudu okecávat. Doufám, že jste si užili video, pokud jo, zvažte ten fakt jako like, odběr a čus!